vás DJ Orbit, chtěl bych vás všechny pozvat na moje vystoupení na party Oxygen. Když se podíváme do historie Oxygenu, tak na Oxygenu už hrávám od roku 2004, tuším, že to byl prosinec, kdy tato party vznikla. Rád se na Oxygen vracím a budu se vracet i příští týden 16.6. do klubu Bizar Jitře. Společně se mnou